Dobrý večer vám všem vinšuju. Já jsem svatý Mikuláš a došel jsem se podívat, jestli jste všetci hodní v tomto roce. Jestli doma všetci pomáháte, nádobí umýváte, a i do školy poctivě chodíte a ze školy dobré známky nosíte. Já mám na to takový svůj diář. Píše mě ho kamarád, svatý anděl, tam na nebi. On se na vás dívá, jaké skutky tady páříte. Tož, a ty jsi která, Radko? Nejsi ty Baboráková? Teď mám napsané. Radka Baboráková každý večer pravidelně folklorní písničky zpívá. Tož to je, jak to má pokračování. A pokaždé až do rána. Až to je všechno nic nebude. To tak maximálně uhlí. A co ty, Jarině? Píše, že všetkým vykládáš, že už nepiješ. Ale já dobře vím, že jenom vodu. Tož daj si tu flašku, já to dám někomu mě, já to dám. Hodně dám nějaký dáreček, nějakou tu cetku. Kama to vezme, to z této strany, hodně nedobrý, hodně dostanu. Nějaký ten cutrkandl, nebo lízátor, nebo něco takového, nedobří nedostanou nic, alebo prdlačku. Tak. Přijilka ještě. Tož vezmi to tak, nejdřív obdaruju ty hodný a potom ty zvyk si vyzbírá čertísko, vezme si jich do pekla. Je to jasné? Ty jsi který? Ty jsi hodný nebo zlý nebo jaký? No když se tady jazyk nebo co, víš kolik já mám práci, dívej se, tady je hodin jak na bludníku, dívej se, co tady je hodin. Dívej se, neznámek, já musím na zahradu. Teď se tady stojí, že co ty Já jsem svatý Mikuláš. Jaký ty jsi Mikuláš, ty jsi jak jsi malý, ty můžeš být Mikuláš. Počkej, já jsem svatý Mikuláš a spustil jsem. Já jsem se také spustil nedrám. Já jsem svatý Mikuláš a spustil jsem se to hýkaj po zlatý pantli za hůnama na zem. Ale to je možné, ale rozumíš, dva tady být nemůže, mě ty mě tu kazíš kšefty. Já nemám káma, cetek, oni mě dali nějakou klobásku nebo gořálku, rozumíš, já mám vydělané, ale to pro jednoho málo, pro dva nic, rozumíš, to tak nejde s takovou. Dívej si, však ty nemáš ani koši, ty nemáš ani berlu, podívej se, kusička máš jak hovca. Já jsem tady minimální člověče. Já si nemám vanu, já mám doma takovou vanu jak trochy. Ale nikoho nezajímá, tady se nehrají na běh. Tady se hrají na výšku, já jsem vyšší, ty jsi menší než máš nikoho, no. To je jednoduché. Ty neplátaj se vyšší. Ty do pasa. Očem. Znači, to je to nevědět. Nedělám už co viděl, ale okamžitě očem. Vypadni! Trochu jsem zabludil. No, vidím, že se to trochu popletli, ale nebojte se, to napravíme, protože si Mikuláš tady být nemůže. Takže Mikuláš, protože já jsem z městečka, které má malinko více výšček, mají přesně 100. Děkuji. Tak, začneme se královou 15, potřeba být jednoho hodně malého anděla a potom bych potřeboval jednoho člověka. Tak, pánové, uděláme to takto. Za ty dárečky tady budeme vybírat manipulační poplatek 60 korun. Tady je rozpočtu, aby nám to potom uznali. No a vy, pane kolego, budete třeba tady rozhodovat vína dobré a špatně. Ono na tom totiž nesejde. Jeden rok postavíme tak a druhý rok je potom zase přehodíme. Ano?
Takže výborně, tak to máme, to bychom měli. A já myslím, že můžeme ič, dyč a pryč. Já? Co? Počkej. No děkuju, Berlu nemám, ale... Poslouchej, to na pazura, tady byl první, no. Tady byl první. To jsme měli kurzu a ty další firmě. Už vás tři výtečníky nějakou chvíli pozoruju a nestačím se divit. Já, svatý Mikuláš, jsem konal vždy jen dobro. A vy zneužili jste mou pověst. Se a mějte se před hříchem na pozoru. Poslouchejte, chlapi. Já to klidně budu dělat, i když nevím, co to je. Ale když do mě zvedonesu to vždy žena vyliska. Hoši, to je jednoduché, já bych měl tak tu dobrou myšlenku. Co vy na to? Myslíš, že z toho něco chápu? Na počkejte, kolik nás tady 10 milionů na to spočítá v té republice, no tak to by malinko. Takže 3x Kingse Trekono s expresem kuriem, ano? Děkuji moc, ano, díky. Hned to bude, pánové, ano? Takže to bychom měli. Tak, teď si ještě musíme dobře porozdělat, kam všude půjdeme, no? Tak. Počkej, to je jedno, kam půjdeme, hlavně musíme označit, aby jsme věděli, kde už jsme byli. Je to jasně? No, jak? Poslouchejte, já mám cíl, to je vždycky fíkl jako na futro, nebo to, ne? No, Chlapi, držte se mě, myslíte, že to děláme? Dívejte se mi. Na určitě. Více krále, jdeme tam, štěstí zdraví, všude vám. Pánové, vzal jsem jen 2 vzorky, ale snad nám to bude stačit.